Na pozici. Na lodi nemají nikoho. Jo, jdou zatím kolem nás. Všichni jdou tam. Když jdou na střed nebo ke středu, tak mi řekněte. Jo, už jdou, už jdou do středu. Jo, jdou ke středu. Ne, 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 jdou na nás. Jdou na centru, stavím se. Jdou na nás, některý jdou do centru. Už do nás bušej. Už je máme v spawnu blízko. Stavíte se, nefotěte. Máme přijďte již dva. Co jste tardi? No už vám fakt nemůžu, sorry, já jsem na středu. Jako, tam už jste neměli být dávno. Good game. A někdo má ozvěnu, tak si vypněte. Kurva to mám ještě. Ty kde jste byli? Se... Pojď ber ho. User joined your channel. Zdarek s ní a s pokorou. Zdar, čau. Čau. Pozdě, pozdě. Jdou ti nahoru, jdou ti nahoru. A držíte jim, no, jdou ze severu. Ze severu a tam jsem byl za vámi. Ne. Že jako ta skupina, co se nestáhla, to bylo tragický. Já vím. Teďka, teďka by byli všichni mrtví už. My jsme ten jich ubránili, my jsme jich drželi, to samé ale asi. Sever prostě, když tam nebyl nikdo. To bych moc blízko nechodil v té lužice. Co nejbliž ústupu. Držte se tam vzadu plně. Šitá, ty vole. Chlapi, někdo má ozvěnu. Udělejte s tím něco. Já se podívám kdo. Jdeme. A teďka rychle za rohem běhat. A nazdar. Nemůžu na server. Jdou ti tam, jdou ti tam, jdou ti tam, jdou ti tam, vypadni si bro. Pojďte, pojďte, pojďte. Ale bacha, kušáci. Tečko. Nestřílej. Hadi. Prostě jenom utíkejte, hned jak je tam prostě vidíte, že tam jdou, tak utečte pryč. A máte tu jízdu. Stáhněte si. Jsou v centru. A vy se neschovávejte, vy pišáci. Já tady budu jediný schovaný. Když se nebudete schovávat, tak si budu myslet, že jste tady jenom dva. Jseš tady na masterně, do jižní. Karka, nespoň na to pišáka. Karka, bude chodit se jenom Asbentrem do jižní, pak. Zkus to, teď je to jedno. LOL. Pěkně, Karkane. Jdeš? Jo, škoda. Bacha, ten kušák za tebou. To dáš. Jenom čtyři, jenom čtyři, to dáš. Jdou, jdou. Tak pojďte už. Ze středu už, už se mám stávat. Já bych řekl, že jo, pojďte. Jo, jo, jo. Vypadně cesta. Rychle, rychle, rychle. Ten sever máme natrénovaný. Jeden pěšák má hejt nebo kušák. Kůň bude vzáru chvíli. No, kašlete na něj, pojďte. Kůň vendre. Jdou na sever, vypadá to, že jdou na sever. To může projet, jo, tady ten. Hlavně teď už hrajte normálně, protože jsme úplně dvě zbyteční kola. Já budu na severu. Dobrý. Jezdec objíždí sever, bacha. Tak jak? Jich rychle, jich se tam musí dostat. Ty jsem měl štěstí. Máme jít přes jich? Jdou na sever, to. Tak metuj, bacha. Máme jít zpátky na sever. Bacha, spod mala. Dva tam ubrání. Jo, dobrý. No, dobrý, to já jsem. Ale mě to máš ladiva, tady se nedostaneme. Se něho zbývá. Máme jít? Čekej. Máme jít, Marve. No, musíš jít. Takže tu budeš stát a nevyhraješ. Běžte dovnitř, dovnitř. Pojď, ho máte víc. No a tři fajtí dole a nikdo nejde pro vlajky. Jo. Ne. To je nepříjemný. Pojďte nahoru. Brání poznámky, když
My to podržíme ve spodu. Ve spodu se tam Marve. Jste popadali, bylo to tři víc. Si děláte srandu, on je v rohu a kope vás. Lukaldore, vem mi to bouručku. Jdou vám nahoru, jdou vám nahoru, bacha. Vy ho nedokážete vyrubat. Ty vole, co jsi tam zase? Tak to jo, ty jo, on je v rohu, nemůže se hnout, aby ho nevyrubete. Tak tohle nechápu na vás. Ty vole. Štít mi někdo kupí. Pojďme předem. Pojďte. Pěšáci si připravej kopy, jo. Jezdec, bacha. Bacha, dva jdou rovnou k celu přes pláž. Už tam mají ty kur... Pojďte. Ještě jdou, pojď. Pojďte na otáčku. Rychle nahoru na severu, už vás tam obíhá. Další, co se nechal chytit. Měli jsme půl kilometrový náskok, ty vole. No, už máme zase přes jich, ještě lepší. Přes jich, musím točit. Jo. Přes jich, jo. Já zůstanu nahoře a budu střílet dolů asi. Ten po zádu, kurva. Pojďte. Chlapi, budu potřebovat asi vystřídat. Potom to kolo. Ona vám ukáže záda vyník. Jdu k těm vlajkám. Jdi. Ukázali vám záda, vy jste to půl hodin čekali, bo než mě já seknou. Já jsem za dvorce s tím Warcleaverem, co tady vyběhl. Já hlídal koně. Tady tam rubu toho koně, tyjo. Kůj to zád. Už to mám jednoho pěšáka. Ten kuň má dva hity ode mě v sobě. Už tam běžím, nebo... Sakra kušák nám sem běží. Na ty kuše hlavně. Jdu za váma, vydržte. Pojď! Jde do boku! Bacha! Já jsem ještě poslal kušákovi, co vlastně se bude za mostem. Dobře, dobře. Pěkně, že nejde. V lajce. Už vám nejde ten kušák. A ten jde co šel. Bacha za! Jo, v lajku. Vlajka se dá, prosek, to nevíš. Já no, vím, ale já jsem ji neviděl, že by se toho valá. Ještě to, ale do toho kušáka. No, super. Pěkně. Držíme vlajku? To je debil. Držím vlajku. Karta na něj, on nejde. To stojí na kvůli, ne. Já tam mám tam. Jděte pojď. Tak jo. Máš se sefej. Ne, nesmí se sefej. No. Tady pěšáci, i přes ním se dá čumět. Připravte si kopu. Stačí to jeden, když budeš umět. Proti výmu se bylo, ale... Musíme to vyhrát, jestli chceme, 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 chceme něco. Jdou. Nesvědejte, ještě to a pojďte jenom. Kuň dostal hit. Pěkná. A je zde. Prostě jak projede Kuň, to vyblokujete a jdete dál. Kry ho. Pojďte, no natočíte se, pojďte. On se tohle zpomaluje. Pojď. Mě narazí a bere mi trochu života. Sakra. Nevyštituješ. Tři, dva, jedna. Jo, dobře. Sever, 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 sever. A. No do prdele. Do prdele. Já to vezmu přes spod. Jich by mohl jít zadem, ne? A sever předkem. Tak co teď? Ten střelec z lodi stahuje směrem k lajce. Ještě nevím no, tam bojím víc. Takže, my jdem před. Máme jít nebo jak? Bacha, no, záda. Počkejte, já půjdu. A kum tam ještě jeden pěšák. Nemáme čas, to zvedaj. Tak pojďte. Bacha, už nám tam jedou vězci a tak. Bacha, tady jde, jde, jsem záda, kam co na tebou. Vězec. Nevím. Jo, on je sněhle dvakrát, to nechci zvednu. Tak to zvyhodím.
No, nechci tady berou, ty ne. No, dobře. Jo. Utratankoval. Ještě jsem měl tu kroužkovku, já bych se nedostal. Marve, pěkně, ale. Já jsem se tam produky, bo. Bandre. Víš to, co jsem tam měl kovolného. Pěkně. Pamer, vole. Tady podělali si do zále. Aspoň jsem to podržel, zadejte. Je tu kuřák, bacha. Pozdě. Bacha, teď mám půjde sore. Byl tu karkan. Tak já držím tady toho kušáka. Bacha, máte je tam. Za... Máš na zádech. Já jsem. Je. Drž se. Drž. Ježiš. Tohle nechápu, ale... Je to tvoje. Musím. User disconnected from your channel. To už ne. Prda. Co on dělal? Tohle to je taktika. Raša, ty dostal ten... Já vám nakopnu. Ty vole. Ty krásné. Pěkně, pěkně si vám pošli. Drž. Okej. Střelec mrtvej. Musíme Marve? Musíme proběhnout všichni uličkou rovnou. Oni jsou rozděleni, když proběhneme uličkou, tak je zatlačíme dovnitř. A oni nás skřípnou, ale nic jinčího nám nezbývá. Ahoj. Už mají výhody k těm lukům. User left your channel. Tam ještě nejdou a tam mě rozmrdají. Oni se teďka rozdělili, oni vybíhají a když zatlačíme do uličky, tak nám půjdou dozad, ale musíme se tlačit uličkou furt dál. Budete mít záda, pcha na to. Dída, pomoc. No. A co když chci hrát? No tak nemůžeš. Jak to, nechci. Nejsi registrovaný. Máš hrát, máš hrát krasky. Ty vole, já to. Ty jdi do píči, vole, ty máš nehrát. Ty hraješ jedno za 100 let. Ne já. Prdeli, vole, nás vyhýbuje malá děcka. Prostě... A přitom to vůbec neumím, milí. Kuše, já zakempit lodě. Tak jen na hovno. Co jsi? Já tam jsem mal domátil, když jsem tě ho stopil. Ježiši. To je potřeba, dneska jsme už to trochu dál. No. My musíme dopředu. Jdem. Tečko dokáže se dostat na toto, na ten... Teď jsme ve stejné situaci, jak jsme byli. Stavíme se. Nás málo. A teď už jen skřípnou. No, už ne. Stavujte se. Čo, jděte jim pomoct. Já zkusím zabavit toho střelce. Já ho zabavuju, skřípnou. Ty vole. Jsme se neměli stahovat. Oni si právě jak vytáhli ty vráčky, tak měli ještě do nich. Protože oni by museli přestat házet a přestat se. To trvá, než ty vole, kdyby se kolem sebe dělal, až na něho jak idiot. Sorry. Jako popadal.